Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Máme tady Minecraft Eternal mod. Hned musím na úvod říct, tady jsem udělal nějaké změny. Ty původní dva Ender tankery. Tak jsem vlastně dal tady. Strojnásobil jsem i, aby to tady rychleji přicházelo. Ale jak vidím, zase mi došlo uhlí. Tak dáme to tam všechno. Proč tady ty najedeš, když jsi zapnutý, kámo? Někdy ty enginy prostě se přehrajou, jak tady vidíte, a prostě se vypnou a pak se zase jen tak nezapnou, což jako... Proč se i teď nezapneš? Si přehrátá asi jo, tak to vypnem, nevadí. No nicméně, to jsem tady takto zapojil, takto nějak, mělo by to být nějaké funkční, ty zas proč nefunguješ, kámo. Zas přehrátá, kámo. Ty máš kolik? Ty jsi v cajku, to je dobré. Zajímavé, že tam ty dvě jsou přehráté a toto je v cajku, kámo. Zajímavé. Nicméně vypadá to, že mám zase plný ten na bordel, takže já vám ukážu, jak se toho zbavuju. Je to úplně jednoduché, ale naprosto složité. Tak, rozbiju si jeden, abych ten jeden prostě vzal. Mám ho tady. Tam si ho třeba tady, to je úplně jedno. Tady ty krystalky, já osobně to prostě vyhazuju. Nevím jako, co s tím se má dělat. Tak a vrátím to tam zpátky de facto. Nechce se mi tady čekat u toho, než to ten debil veme. Tak tady si vykopu díru vedle, vlastně kde to bude padat. Zase bych musel mít ale u sebe dirt, že? Nebo víte co, já úplně kašlu na ten dirt, prostě se portneme domů. Tak, portnul jsem se domů, dirt máme, teď stačí prakticky to jenom takto vyhazovat. Počkat, až to všechno vyhodíte a prostě to tam jenom zakopat. Tak si zbavuju odpadu tady v Minecraftu. Tak a to je vše. Tam ještě sice něco zbylo, ale tak to nevadí až tak úplně. To by se mělo despavnout, takže... Všechno je v cajku. Tady ty dvě enginy znova zapnu, ať se to hezky rozjede. Tak a funguje to nádherně. Máme tam už 1213 bucketů, což je opravdu drsné, jak rychle se to čerpá, když jsem tady teď dal ty dvě tankery vlastně. Nebo ender tanky, to je jedno. A tady dolů, tak tady jsem si přichystal jednoduché zapnutí, kdy tady dám ten jeden ender tank a ono to bude čerpat s tadyma vlastně a půjde to do toho kopacího stroje. Což ale zatím dělat nechci, chtěl bych toho vytěžit co možná nejvíc, ať tady toho máme nějakou zásobu aspoň. A jo, to by bylo asi tady k tomu šlo. A teď si udělám tady místo, půjdu se vyspat samozřejmě. A my budeme dělat vlastně tady pec naši. Stinker's Construct konečně po dlouhé době. Nevím úplně, kde bych to měl postavit, takže já to možná lupnu tady jenom čistě prostě. Jenom tady z těch základních surovin, co tady máme. Dělá se to takto, že potřebujete vlastně 3x3. Pak si tady postavit ještě jakoby... Kde to bude stát, že? Ty stěny to bude mít. Já bych chtěl mít, počkej teď, které? Toto by mělo být, jenom jako, že by to mělo být jakoby kontroler, nebo je to kontroler, ale jako tady u toho by mělo být, jo, tady Seared Tank, což je vlastně ta nádrž, do které se bude dávat láva, může se dát takto na sebe, mělo by se to stekovat ta láva, co bude v tom. Tak a tady bych si dal jednu drainu, tady druhou. Tady už normálně bych postavil, vlastně tady ne, tady to nechám tak. Tady postavím, tady vlastně tady se budou odlévat bloky a tady jenom nějaké části. Tady se dá ještě takové odlévátko. Vlastně já jsem mohl mít jenom jednu, nevadí. Tak a tady už jenom postavím prostě ze zbytku tady těch bloků, tak jenom tady stěny vlastně.
každá ta jedna vrstva, tak vám vlastně přidá 9 slotů pro nějaké ty orečka, které tam můžete dát. Do každého slotu můžete dát jedno orečko, takže to máme nějakých 9 prostě oreček, co můžete dát do jednoho toho, do jedné té liney, tak. A tím, že to tady hoří, tak to vlastně znamená, že už to funguje, je to funkční. Můžeme tam dávat cokoliv vlastně. Tady si ještě vemu lávu a napustíme tady ten, tady do té nádrže prostě dáme lávu. Tak a je to hotové, máme to tady hotové pěkně. Pak ještě za kamerou to samozřejmě dodělám, tady to ty průhledné bloky tady nebudou, budou tam normálně ty briky. Tady, abych si to klidně ukázal na tom sklu, ta na tom písku, budeme vypalovat jako samozřejmě sklo. Kdy tady to dáte, že? Tady vidíte, jak je ta fáze toho vypalování. A tady to můžete de facto i vidět, proto se mi líbí tady mít ty skla. A i pak, jak to bude vlastně rozpuštěné, jak to z toho bude sklo. Tak tady to dokonce píše, jako to má kapacitu, dobré. Jo. A pak tady se to bude vlastně vylévat. Tady buď, když byste chtěli blok, anebo nějakou násadu do toho nástroje nějakého, nebo nějaký plát, to je jedno. Tak. Jo, a ještě jsem chtěl ukázat, že tady jsem našel na ostrově, když jsem byl v Nedru, byl jsem v offscreenu Nedru, tak, tak jsem našel tady dvě prasata a tak to jsem si je rozmnožil na 4 prasata, což je skvělé. Spavnuli se mi tady normálně na ostrově, ještě jsem se chtěl pochlubit, že jsem byl v Nedru a nějaký loot, co jsem tam našel, není toho sice moc, tak jsem dal tady. Toto všechno jsem našel v Nedru, kromě toho meče a tady toho luku a tady toho meče. Takže jo, docela zajímavé to bylo. Splnil jsem i nějaké questy, dostal jsem tady to z nějakého moba, mi to spadlo. Zabil jsem aj několik mobů, takže tady máme de facto naše questy, co jsem splnil. Tady jsem zabil Blazing Juggernauty 15krát, tak to jsem splnil. Si to pěkně vyberem, nějaký chestplate zajímavý. Pak tady 32 soul sandů, to jsme taky splnili. Tady 32 netr kvarců, což jsme taky splnili. A to je asi vše, ne? Jo, ještě tady vlastně v bosech. Tak tady ten, že jsme zabili salamandra, což byla taková malá mrcha. Tak jo, to by bylo všechno. Molten chest plate, kam ukáž, jak to vypadá? Zajímavý. Nějaké jídlo, nějaký prsten. A nějaký... Tyjo, to ani nevím, co to je. To je týpí a to je nějaké jídlo, což... Ukáž, jo. Jídlo je super, tady z toho modpacku Palms Harvest. Nebo Palms Harvest. Oh, tady dokonce už vidíme sklo. Vypadá to, že se ta textura trochu změnila. Máme tam 27 bloků. Teď tady jenom když přijdu, tak se to takto odleje. Což je nádhera. To sklo by mělo vypadat o něco líp. Strašně se mi líbí ta grafika toho, jak to teď vlastně tvrdne. Tak. To sklo je vlastně... lepší v tom, že to je takové čiré. Že prostě, když se na to podíváte z dálky, tak kromě tady těch bílých rámů, tak ani nevíte, že tam to sklo je. Což se mi líbí hodně. Tady by měl se vypéct plátek z toho skla. Takže to si taky uděláme, vyzkoušíme, tak. Ještě jeden taky. Tak samozřejmě to sklo, jak se dají vedle sebe, tak ty rámy zmizí, což se mi líbí. Tak, tady to sklo není tak hezké, jak toto. Nevadí, necháme to tak, to není vlastně to, co jsem chtěl dělat dnes. Dneska jsem tady, už můžete vidět, že mám něco rozestaveného, je to zase něco jiného.
Nevím, jestli jsem ukazoval tu původní budovu, co jsem tam měl. To nevím už, to si nepamatuju. Takže tady toto je zase druhý návrh, který na to mám. A tady si prostě jenom vyhodím nějaký bordel, co nebudu potřebovat. Toto se mi ale hodí, toto možná taky. Mám tady v těch čestkách strašný bordel, takže to úplně neřešte nějak extra, jo? Tak toto taky vemu. Jo, chtěl jsem ještě tady začít s architect craftem, což je toto. Architecture craft, tak ano. Mohlo by to být něco nového, něco zajímavého, takže jsem si tady připravil vlastně recepty tady na ty základních pět surovin, což tady je vlastně nějaká břitva. Tady taky, ne, tady něco jiného, nějaký pulej, to nevím ani co je. Tady chisel, nějaký tento. Tady hammer, což je nějaké kladívko. A tady to jsem vlastně potřeboval tady na stůl. Což nevím, kde dáme, někde třeba asi tady. Oh, to vypadá zajímavě. A jak to funguje? Koš? Aha. Zajímavý. Můžu tam dát cokoliv? Můžu. Ty jo. Tak s tím si asi budu vyhrávat, kámo. Dobré, dobré. S tím by se dalo něco vymyslet, že? No, nicméně já bych chtěl vědět, jak se dělá tady ten frame. Půjde to nějak tady v tom udělat? Tady už to vidím. Aha. Já jsem jenom slepý. Tak zkusím, co je toto? Nevím, nevím vůbec, neznám tento modpack, takže zatím spíš jenom koukám. A prostě koukám. Railings, kámo, tady by mohlo být něco zajímavého. Zajímavé. Vyspíme se. Tak, a tady k té budově. To bych chtěl udělat jako nějakou takovou správní budovu tady přístavu, co bude. S tím, že tady bude vchod samozřejmě. Tady budou nějaké chujovinky prostě. Tady bude věž, která bude vyšší ještě než tady vlastně střecha té hlavní budovy. S tím, že tady uprostřed, tak to bude ještě trošku vyvýšenější. Tam bych chtěl udělat glowstoneový blok, jenom. Prostě glowstone tam postavit. Nevím úplně, jestli to budou takové schody, anebo žebřík, ale protože bych chtěl tu budovu i tady dávat skla, tak to vypadá, že tady prostě udělám jenom žebřík a do vrchu. Dále tady, kde je ta hlína, toto, tak tam bude sklo. Tady bude samozřejmě cihla. Tady z těchto cihelných briků to bude postavené. A tady na rozích to bude tady z toho neopracovaného dřeva. Tady v tom zeleném, jak je to tady takový ten obdélník, tak bych tady chtěl si udělat nějaké dekorativní věci, třeba nějakou malou zahrádku, květiny tam nějaké dát, to je úplně jedno, co tam bude. A jo, tady dál, tady to ta mezera vlastně těch pět bloků, tak tady bude schodiště vlastně dál. Tady bude ještě jedna budova. A tady jsem to trošku poupravil, že tady ještě bude dál přístav. A tady v tom místě, kde je teď tady ten kopeček, tak bych chtěl udělat nějaké jakoby skladiště. A nevím úplně přímo, jak to bude fungovat, jak to bude vypadat. Prostě je to jenom takové designovka, prostě aby to vypadalo, že to je prostě nějaký přístav. A jo, tady to ty věci, ty framey, tak ty jsem vlastně craftil proto, abych si vyzkoušel, jak to bude vypadat, když to dám tady. Tady místo toho. Oh, se aj tak to zobrazí. Kamo, vypadá to dobře. Ale ne, to se spojí, to jsem nechtěl právě. To jsem nechtěl. Počkej, tam je to tak. Ne. Můžu to zničit normálně? Jo. Tak. Zničím ještě. Tak, takto. A takto. Proč to nejde postavit?
to jde. Ale vůbec se mi nelíbí, že se to napojuje. Přesto přejdu, nepřejdu, že? Neměl bych. Tak uvidíme, jak to půjde tady, když tady dám vlastně tady to. Ukaž. Tak, napojíš se nebo se nenapojíš? Napojíš se. To se mi nelíbí. No, vycraftím si to ještě víc. Tak, vycraftil jsem to a pro jistotu o něco víc, ať máme, kdyby něco. A bych chtěl vědět, jak to bude vypadat, když toho tady bude hodně. Tak. Jako nevypadá to vůbec zlé, ale já mám trošku obavy, že to tady nebude úplně sedět. Zatím to vypadá nějak takto. Určitě můžete dát dokument. Hele, jde přesto projít. Tak toto nechci. A přesto to taky. Kamo, tak přesto to nejde vůbec. Ultimátně přijde. Aha. Tak toto tady, to nevím. Tak, já jsem si vycraftil ještě tady sklo. Tady ty skleněné pláty. A jo, aha. Ono to tam jde pokládat. Kámo, tak to je dobré. Myslím si, že když ty skla položíš vedle sebe, tak je to o hodně lepší, že to takto v tom rámu. Kámo, a tady, tady? Špuje to tady taky? Asi ale ne, že? Jo, jde to. Jde to. Sice tak divně to tam je udělané. Ale jo, jde to, jde to. Asi to, doufám. Vypadá to, že to tam je, že? Mhm. Zkusím ještě tady ty pláty. Tak zkusíme tady dát ještě tady to sklo. A to tady nejde. A i tady ten blok? Taky ne. Takže tam jdou asi jen tady ty pláty. Nevadí, ale mi se to strašně líbí. Že tam je ten rám prostě. Tak toto zničíme. A teď když tady vlastně dělám toto. Takže jo, no to přeci jen vypadá o něco líp. Že je to takto pěkně v tom rámu. Tak jo. Takže mně se víc líbí tady to, než tady to. Ale nevím. Pokud se vám nějaký z těch dvou variant líbí, tak určitě zanechte koment, napište mi tam určitě, které z těch dvou variant se vám líbí. A hej, uvidíme ještě z čeho to bude postavené, sám pořádně nevím. Takže jo, tady toto video asi bylo vše. Chtěl bych to udělat nějaký kratší, nechtěl bych nějaké extra dlouhé videjka dělat, takže hej. Doufám, že se vám videjko líbilo, dneska jsem vám zase ukázal nějaké ty mody, co jsou tady. Hlavně tady ten, který já vůbec neznám, ale vypadá hodně zajímavý. Takže jo, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, určitě zanechte like, dejte koment, určitě tam i hoďte odběr a čau čau u dalšího videjka.